stage is set. The green flag drops. Let the carnage begin. Blizzard právě letos slaví už 30. narozeniny. Gratulujeme. Dávno před zrodem Warcraftu i Diabla a dokonce ještě předtím, než se společnost začala říkat Blizzard Entertainment, už tehdejší hráče bavila svými prvními tituly. Ať už to byla závodní arkáda Rock'n'Roll Racing, logická hopsačka Lost Vikings nebo drsná plošinovka Blackthorn. I když pozornost vývojáři záhy přesunuli úplně jinam, na své kořeny v Blizzardu nikdy nezapomněli. A teď vydávají na všechny konzole i PC arkádovou kolekci právě se třemi zmíněnými hrami. Kolekce je pečlivě připravená a rozhodně není jen novým vydáním starých her. Všechny si můžete zahrát v původních nebo vylepšených edicích. Je tu užitečná možnost přetáčení až o 10 vteřin zpátky. To, když se něco zvrtne a vy nechcete opakovat celý závod nebo úroveň od začátku. Kdykoliv můžete také uložit svou pozici. Vikingové i Blackthorn mají navíc i takzvaný Watch Mode, který vám umožňuje sledovat, jak hru hraje počítač a v jakémkoliv okamžiku vstoupit do akce. Vylepšené edice mají různou podobu. Nejzajímavější je asi u Lost Vikings, kterou u nás většina hráčů pamatuje z PC. Tady je pár nových cutscén. Najdete tu 5 nových úrovní z Mega Drive verze a navíc můžete hrát ve třech, kdy každý hráč ovládá vlastního vikinga. V Blackthorn je jeden nový level sportu pro Segu a také mapa. No a do Rock'n'Roll Racing přibylo třeba širokouhlé rozlišení, efekty počasí a lokální multiplayer lze hrát až ve čtyřech. Jsou to drobnosti, jistě, ale příjemné. Příjemný je i různý archivní obsah, počínaje dobovými fotkami z vývoje a konče zajímavými videi se vzpomínkami pamětníků. The original concept for Vikings was to create a game similar to Lemmings. No a co se týče samotných her. Arkádové závody Rock'n'Roll Racing v izometrické grafice baví hlavně v multiplayeru. Zvlášť když jste na to čtyři a zaposloucháte se do klasického soundtracku z Judas Priest nebo Deep Purple. Today's race is brought to you by Vera Fireblood's Dark Iron Age, the pride of Dun Morone. Akční plošinovka Blackthorn byla ve své době zoufale neoriginální. To už teď ale vůbec nikoho tankovat nebude. Naopak oceníte stylové hrátky s brokovnicí kombinované se skákáním a řešením hádanek. Obtížnost je tu poměrně frustrující, ale s možností přetáčení se tím s trochou trpělivosti prokousat dá. No a nakonec Vikingové, jasní premianti. Logická hopsačka zestárla asi nejméně. Překonávání chytrých překážek stále dokáže nadchnout a nad vtipnými hláškami se i po těch letech nejednou upřímně zasmějete. Jistě, jsou to 30 let staré hry a je to na nich znát. Kolekce také stojí 500, což za trio vousatých titulů není úplně málo. Ale s trochou nostalgické slepoty si je užít dokážete. Zejména pak na přenosném Switchi. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam, tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.